Potřebuješ coiny do FC24? Navštiv stránku www.fifacoin.com. Zadej kód CABIK pro 5% slevu. Více informací najdeš v popisku videa. Dámy a pánové, máme tady další stavení draftu. U posledního videa jste těch 600 lajků nedali, což mě hrozně mrzí. Dali jste tam něco v tuhle chvíli, něco málo přes 500, takže dneska pojďte to tam nahypovat a klikejte na ty lajky, ať už dáme ten 129 rated draft. No a dneska zase, myslím si, že minimálně 5 pokusů v tomhle videu bude. Z toho možná tam střihnu nějaký dobrý pokus, co jsme stavili na streamu, ale nebudeme to zdržovat, protože už chceme dát tu 129. No a dneska, čím začneme, tak bude 4-4-2 rovné řady a pojďme na to. Minule mě to dalo docela dobrý draft, no a dneska zase začínáme kapitánem 89 rated Basic Salahem. Takže nic dobrýho, pravá obrana nic dobrýho, takže už tam máme dva špatný piky, třetí špatný pik ze tří, tak jako někdy bych si přál mít třeba tři dobrý piky ze tří, což se nám stalo tak jednou nebo dvakrát, pokud si pamatuju. Do branky aspoň 92 Casillas, to by ještě šlo. Levej stoper, 88 Hierro, možná jsem ho nemusel brát a počkat, jestli by nepadl třeba ten Footies. 98 Roufe, tak to je hodně dobrá karta, ale když se podíváte na ten zbytek týmu, tak ani 98 Roufe nám nepomůže, pokud nám nezačnou padat pořádný karty. V tuhle chvíli už máme 4 špatný piky, maximálně můžeme mít 5 a je možný, že i tady ta 91 je prostě špatný pik. Ono už jich tam máme asi 5, protože tam máme i 88 Hierra. Odteď už musí padat prostě nějaký 92 plus rated karty minimálně, aby jsme to reálně byli schopní dát. Jsem zvědavý, jaký budeme mít rating po základní sestavě, zatím máme 87, no a poslední karta nám to zvedne docela dost, no 91, to jsou zatím ty nejhorší drafty, co jsme vždycky měli, když po základní sestavě máme rating 91. Do branky tady máme Kobla, který nám teda sundá souhru, rozhodně potřebujeme tu obranu lepší, takže 89, pravý back tady, no a druhý obránce, OK, 95 Koulibaly, tak obranu jsme nějakým způsobem rozhodně zlepšili, rating nám stále zůstává, protože ty karty jsme dali jenom na lavičku. Další záložník je tu 91 Silva. Tohle nebude dobrý draft, to možná nedáme ani 93 rating, pokud se tady něco nezmění. Takže já tohle doberu tak nějak v rychlosti, nebo dobereme to společně tak nějak v rychlosti, protože tohle stejně už si myslím, že nemá cenu. V prvním draftu bohužel dneska ten rekord nehitneme. Takže to nebude jak u 128, že jsme postavili první draft a hnedka jsme dali prostě rekord. Dneska budeme muset asi čekat víc pokusů a vůbec, jestli to dneska dáme, to je taky dobrá otázka. Tak jedna z posledních karet, 96 Dembele, tak toho bychom tam ještě samozřejmě mohli dát na pravou stranu. Předposlední karta v tomhle draftu je tu Diaz LKčko, takže toho tam taky můžeme dát do základní sestavy. No a poslední karta, kterou tu budeme mít, už nám ani nic dobrýho nedávejte, schovejme si to na další draft. Aktuálně máme 92 rating, když tu přehážu nějaký karty, který tu máme, 93 rating. Hodně chabej první draft, takhle by to, dámy a pánové, nešlo. První draft teda máme za sebou, druhý draft, který si postavíme, tak postavíme za coiny, no a vezmeme formaci. Do minule byla docela zajímavá i ta na tři obránce, ale vezmeme tu 4-2-2-2 formaci. Tak pojď, ty kamka, ty jsou důležitý, no ale pozor, my začínáme dobrým hrotovým útočníkem, 97 rated, to tak to je větší rating snad, než jsme měli i předtím, sice tam jsme měli jednu Rolfo, no a pozor, teď už se to teda taky trošku zkazilo, pouze 85 na to kamko. Na SDZ-ko Basic Rodri, nemůžete tam dát aspoň toho Toty Rodriho, asi by jim to něco ublížilo tam v EA. Na pravou stranu Bach, no a první stoper, co tu bude, zase basic karta, no tak dneska to vypadá, že není vůbec přáno v těch draftech. Brankář, basic Milinkovic Savic, už tam máme 4 špatné karty. No a v tuhle chvíli, jo, už jsem myslel, že budeme mít pátou, OK, 96 Lukumí, to je dobrý. V tuhle chvíli už si můžeme dovolit jen jednu špatnou kartu a pozor, Malásia, četl jsem komentáře, psali jste mi tam, že má i POčko, takže už vím, že se dá použít na POčko. Díky za tuhle radu, pokud máte nějakou další radu a víte, že dělám nějakou chybu, tak mě rozhodně opravte dolů do komentářů. No a teďka kamko, důležitý. Kamko důležitý, ale je tu jen 93 Ziko, no a hroťák bude kdo? 97 Erling Haaland, 2,97, máme 92 rating v základu, no muselo by nám popadat hodně karet. Jinak samozřejmě jste mě posílali, jak jsem říkal, i nějaký ty screeny toho, jak jste dali 129 rated draft na Instagram, takže díky všem, gratulace všem, kdo to dali, klidně se zase pochlupte, pokud to dal někdo další, kdo to doteď nedal, klidně můžete kouknout na můj Instagram a poslat mě to tam do zpráv, no a nemáme brankáře. Tak. Jedeme. Potřebujeme minimálně jednoho stopera ještě. Stopera máme, Kalulu 95. Obrana je celkem dobrá, ale ta záloha, tam jsou hrozně nízký ratingy. Tady máme ještě 92,
To by se taky mohlo hodit, kdybychom potřebovali souhru, i když zatím jsou plný, tak když to prohodíme plus 3, 30 souhry, OK, to by byla asi lepší varianta v tuhle chvíli. Už jsem využil právě Malasiu na RBčko. Kamko Kovalsky, nevím, jestli ji tam dostaneme úplně na souhru. CDMko Kloze, no tak Kloze ho tam dostaneme, to nám přidá souhru a Kovalsky plus 1. Máme 32 souhry, ale pouze 92 rating stále. Zase je tu Mohamed Salah, mně připadá, že tam úplně jako vymizely ty eurokarty. Prostě ty euro ikony a podobné karty mně připadá, že nepadají. On byl ve FIFA nějaký update, nějaká údržba serveru, jo. Ale že by to mělo až takovej dopad na to a nic nám pak už nepadalo, to je hrozně divný. Bereme Rodriga 96, náš druhý největší rating, ale vypadá to zase 97, OK, třetí 97, ten bohužel Kamko nemá, nebo má, podívám se ještě na pozice. 95, OK, levá obránkyně, to by taky šlo. Krajf má jen SUHU, takže to je stejný. Předposlední karta, 92 puška. No tak těch hroťáků máme fakt hodně, že to ani nevyužijem. No a poslední, co tu je, tak je Ederson. Potřebujeme Edersona do brány? Docela jo, jakoby. Takže basic Ederson do brány a ještě to tady nějak můžeme pozměnit. Je to úplně jedno, protože všechny 97 máme ve hře a ostatní karty nemají jiný pozice. Tady dokonce můžeme naházet všechny nejvyšší ratingy, co máme, no a dá nám to 94 rated draft, takže 127. No, rozjíždíme se docela jako postupně. Pojďme si teďka dát ten draft, který jsme stavili na streamu. Jeden draftíček na streamu, jestli stream tady fanoušci nenosej štěstí. Formaci vyberte. Na streamu byli vždycky divný, tak vezmeme na 3 obránce, 3-5-2 teda, jak chcete. Tak pojď, kapitán. 90 Puyol, nic moc, musím říct. Vezmeme to od obrany, jo. Druhá karta, 93 Rio Ferdinand. Jako mohly tam být už obě karty v lepší verzi. Třetí Laporte, nic. A do branky pojď nějakého Šmajchla nebo Čecha. OK, 95 od Naruma, jak jde, ale nemá souhru. Tak, z levý strany. Na levý straně 95 Gucci, prémiovej, tak bereme, nebo 96 Gucci teda. Na pravý straně bude 90 Bailey. To nevypadá dobře tohle. Už teď si myslím, že právě máme nízký ratingy. 96 Petit Euro na středu. Druhý defenzivní záložník. 94 Rijkaard, OK, tak ty nám pomůžou se souhrou. Ofenzivní záložník bude 95 Riken, ale my nemáme prostě 95 plus ratingy, jednoho máme už udlanýho. A my potřebujeme dát 96 rating prostě, aby jsme dali 129. Tohle, dámy a pánové, nedáme prostě. Thierry Henry tady. Máme 94 hodnocení, což je pěkný, takže jako myslím si, že max dorovnáme zase 128, protože nám to možná vyšší ratingy ani nedá. Tohle na souhru případně Čech. Zase mohl padnout lepší Čech jinak. 95 Olivera, tak to nahradíme samozřejmě tady. Ještě jeden obránce, nic vysokýho, takže 94, ten může jít i na SZ-ko, ale my máme SDZ-ka. Ty vole, pojď, nějaký vysoký rating už někdo, něco. Nějakou 99, 98 aspoň. Ne, prostě bilion. Ty vám musím ho vzít, ale je to největší rating, stejně by nepadl lepší. 94 Golovin, trash prostě, poslední karta na lávce. 98 Krajf, no konečně, nějaký vyšší rating. To tam můžeme dát, máme 93 rating, my nedáme tu 95, ani nedalo nám to prostě vysoký ratingy. A nebo teď? Nemá nějaký PZ-ko? Asi ne, co? Felix, co má za pozice? SUHHU. Máme 94, no tak to dorovnáme fakt max tu 128, si myslím. Protože tady už nám to asi nic nedá úplně. Jako 99, i kdyby nám padla, tak nám to asi nepomůže úplně. 97 Frimpong, to možná dají na křídlo, ne? Plus 1 chem. Tak nakonec to je docela pěkný draft, jako. 97 Benzema ještě. No tak to vám jeme, kolik nám to teďka dalo karet ke konci. A poslední 97 Hakpo. No tak co budeme mít za rating, jako? Jako ta, máme 95, ta lávka je nabušená výsek základ. Benzín kam? Nemá, no. Všechno to jsou háučka. Takže ani 128, no, nedorovnali jsme rekord, ale byl to docela dobrý pokus, musím říct. Formace na 3 obránce nebyla úplně špatná. 127, 95 rating. Fakt jsem se ještě nepřehoupil na tu 96 ani. Jak jste mohli vidět, draft na streamu byl docela dobrý. Dali jsme tam skoro jako největší a nejlepší draft, co jsme kdy dali. No a pojďme vzít 4, 2,
Nebo že bychom vzali zase na ty tři obránce tady nějakou. Jo, tak pojďme zkusit na tři obránce hnedka 3-4-1-2. 3-4-1-2 formace kapitán 90 rated Ginola, nebo tady máme Figa. OK, vezmu toho Ginolu a jedeme. Tak pojď, začneme od obrany. První stoper 96 Hiero, to je dobrý. Druhý je, tak jsem chtěl stopera, vzali jsme Kamko. Na Kamku teda bude co? 92 Van Basten. Druhý stoper tentokrát už tak dobrý úplně nebyl, 89. Třetí stoper, co tu bude? 97 Konate nebo Blank, beru Blanka kvůli souhře. No a do branky bude 95 Donnarumma. No, tak zatím jako zase formace na tři obránce nevypadá vůbec špatně. Další, co tu máme, 94 Ebily, docela dost ikon, takže se souhrou bychom nemuseli mít úplný problém. Další, co tu je, tak je Eriksen nebo Kroos, to je asi jedno. Pojďme, pravá záloha. Teď se nám to docela zkazilo, pouze 89 Mahrez. Hrotovej útočník číslo 1, 90 rated karta pouze. No a druhej hroťák. Asi to zatím bude nejlepší draft, co jsme postavili do dnešního videa, protože v základní sestavě máme 93 souhru, ale to je pořád málo. Potřebujeme další lepší ratingy. OK, 97 Schmeichel, to je zlepšení rozhodně. Obranu za stolik nepotřebujeme, protože na Vase nevyužijem, ale nevím, jestli nemá třeba pravou zálohu. Má pravou zálohu, takže ho vlastně využijem. Máme 94 rating, 33 souhry. Možná bychom v tomhle pokusu mohli hitnout 128 zase, ale 129 nevím. No, to by nám museli popadat neskutečný rakety ještě. Zatím to spíš vypadá na tu 128, blížíme se k ní docela dobře. Tak, co tu máme dalšího? Špatný pick. Anchela Sosa. Předposlední karta na lavičce Ribery, no a pozor, tady co bude, 95 Cannavaro, to je dobrý, to můžeme vyměnit Campenio. No, 95 rating, si myslím, že jsme hodně blízko, ale 96 rating, zase nemáme šanci ani náhodou. Máme Frimponga, máme Grimalda, tuhle tu dvojičku, Shelvyho, který má 99 pace, tři karty dokonce tady v rezervách, Raspadori. Předposlední karta bude co? 93 Di Marco, další obránce. No a poslední karta 95 Bukayo Saka. Já si myslím, že 95 jako dáme, protože tady máme mimo docela dost vysokých ratingů. Tak co, mýlím se, nebo dáme 95? 95 rating je tam, ale víc nedáme ani náhodou. Mohli bychom tam asi pravděpodobně něco pozměnit, jako dát tady na LZ-ko třeba Grimalda, ale to nám s ratingem nehne. Takže čtvrtý draft je 128. OK, jdeme na dnešní poslední, pátý pokus, pátý draft. Uvidíme, jestli nedáme tu 129 už. Tak pojďme na dnešní poslední pátý pokus a třeba definitivně úplně poslední pokus. Zase tu máme na tři obránce. Tak pojďme zkusit znova na tři obránce, jestli to byla náhoda nebo ne. 3-4-1-2 formace. Kapitán černý, 91. OK, jdeme zase na obranu. První stoper, 91 Blank. OK, to není zase úplně ideální start. Tohle už je lepší. 97 Stones, do obrany 97 plus rated karty jsou hodně dobrý. A druhý stoper, 96 Maldini, to by taky šlo. Takže pozor, rozjíždíme to docela dobře. Do brány Stegen, Courtois, anebo tady ten. Teďka přemýšlím, koho vezmeme. Ale vezmeme teda asi Stegna. Počítám, že by tam mohla být lehčí na něj dát souhru, kdyby jsme potřebovali tam něco měnit. 94 Osorio, druhý střední záložník, so, a levá záloha bude 97 Ribery. OK, máme to dobře rozjetý, pojďte nám dát nějakou 99 na hrot. Dneska jsme ještě žádnou 99 neměli, tak pojďte EA, udělejte nám radost, dejte nám něco. 92 Sanchez, to není ono, co chceme. SUčko, 92 rated Messi, tak to není úplně ideálka. Máme teda se dvouma špatnýma kartama 93 rating, ale potřebujeme lepší. Potřebujeme lepší a EA ví, že nám může dát lepší karty. Tak 93 Kokču, OK, tady to nahradíme. Druhý záložník bude Rosický asi. Můžeme ho klidně vzít, protože nepotřebujeme nic jiného. Další, co tu je, 94 Golovin, toho můžeme dát místo Trossarda. Chybí nám teda ještě jedna souhra. Tak pojď, poslední karta tady na lavičce, PZ-ko, PKOčko, který úplně nevyužijeme, max na lavičku. No tak pojď, vezmeme tady zbytek v těch rezervách, až pak dobereme tu lavičku. Doufám, že tady v rezervách nám to dá ještě teda něco dobrýho. Skip.
Tam byla nějaká dobrá karta. Já jsem to skipnul a on se vzal Rodry z nějakého důvodu. Jak já jsem to zmáčkl jednou a ono si to zmáčklo dvakrát. Co tam sakra bylo za kartu? Tam byla nějaká ikona nebo něco. No tak jsme propásli jednou dobrou kartu, jako kdyby jsme kvůli tomu propásli 129 rated draft, tak bych byl fakt smutný, ale já si myslím, že stejně tady zase nemáme opět šanci to dát. 96 Ljungberg, poslední karta tady v rezervách bude OK, 98 Krajv. No tak aby jsme ještě nelitovali, že jsme tam vzali tu jinou kartu. Může být, nemá Ljungberg PZ-ko, má PZ-ko, takže toho můžeme dát do základní sestavy. Máme 94 rating a tři teda poslední karty, co tady ještě nám chybějí, bude první 92 Carlos Alberto, předposlední karta bude 93 DiMarco a brankář 85 Schmeichel. Takže dámy a pánové, tohle bude tak 94 a víc ani náhodou. 94 rated tým, Messiho tady ještě vyměníme za Schmeichla, 95 nedáme a je hotovo. Můžeme si tady zvýšit souhru někde? Asi ne už. Vyměním tam Messiho do základní sestavy, 94 nám zůstane. Můžeme odeslat. No a už teď víme, že ani dnešních 5 pokusů nám nepřineslo to, že bychom dali 129 rated draft. Zase jsem to nedal, tak uvidíme, jestli to dáme příště. Hoď like na tohle video, hoď si odběr na kanál, ať nepropásneš nový videa. No a mějte se zatím krásně. Tak zdarec.